Krásné dopoledne. Jmenuji se Martin Šimeček. Foukám si do mikrofonu. Pracuji v Microsoftu jako software engineer a chtěl bych vám povídat o DevOpsu, ale spíš o tom, jak ho děláme my, jak ho dělám třeba já konkrétně ve svém týmu a jak ho dělá Microsoft ve svých týmech v Redmondu a všude jinde po světě. Digitální transformace. Teď vidím, jak někteří z vás jste se zatvářili. Už zase. No tak pojď. Ale tohle nebude zase další přednáška o digitální transformaci. Všichni o ní mluvíme. Všichni víme, že je důležitá. Všichni víme, že ji buď procházíme, nebo už jsme hotoví, anebo nás to teprve čeká. Protože každá společnost už je dneska v podstatě softwarová společnost. Protože potřebuje třeba e-shop, potřebuje CRM, potřebuje ERPčko. A většinou dojde k tomu, že potřebuje i nějaký vývoj. A protože já jsem vývojář a protože pracuji hlavně s vývojáři, tak se chci podívat na to, co digitální transformace přináší a jak se projevuje u vývojářů. A to právě v podobě DevOps. Co to je DevOps? Když se zeptáte tisíce lidí, co je DevOps, tak dostanete tak 800 nebo 750 různých odpovědí. Protože prostě každý má nějaký názor na to, co je DevOps. Vsadím se, že vy máte názor na DevOps, vy taky a vy taky. A vy třeba nevíte, co to znamená, tak se to možná dozvíte. Když si vyhledáte ve svém oblíbeném vyhledávači na internetu definice DevOps, tak na vás vypadne třeba tohle, to je první odkaz, anebo tohle, to je Wikipedie. A těch definic je spousta, ale mají pár společných prvků. Jedním z nich je to, že se snažíme spojit operations a vývojáře tak, aby pracovali společně v průběhu celého životního cyklu vývoje od programování až po nasazení, až po provoz. Hodně důležité je to společně. Druhá definice, ta je ta z Wikipedie, ta se zaměřuje hlavně na to, že od začátku do konce se snažíte, aby váš koncový uživatel, váš zákazník dostal dobrou kvalitu, nebo tu nejvyšší možnou kvalitu. Takže s tím se pojí i to, že každý má nějaký názor a já se chci zaměřit na to, jak to vidíme my v Microsoftu. Takhle to třeba vypadá, když o tom diskutujeme. To je naše typická porada. Asi za chvíli pochopíte, že tyhle obrázky miluju a že si z nich budu dělat trošku legraci, tak to prosím vydržte. DevOps v Microsoftu začalo tak jako navážno někdy v roce 2010, kdy bylo rozhodnuto, že bychom mohli třeba opustit ten Team Foundation server nebo to Team City, nebo kdo ví, co každý tým používal, každý tým něco jiného, a že přejdeme nějakou společnou strategii. V roce 2014 přišlo direktivně z vedení, že už teda jako bychom měli, a začalo se opravdu masivně přecházet do cloudového DevOps. A vzniklo něco, čemu říkají v Redmondu One Engineering System, jedna ES. A spolu s tím začaly všechny týmy, Windows, Office, Visual Studio a další, všechny produkty, které znáte, přecházet do nástroje, který se jmenoval Visual Studio Team Services, dneska už se jmenuje trošku jinak, k tomu se dostaneme. A spolu s tím se začalo zjišťovat, že tak, jak my sami používáme svoje produkty, oni vlastně nestačí. Ono tam je třeba něco chybí, nebo tam něco nefunguje. Takže ta cesta samozřejmě není úplně hotová, pořád pokračujeme, ale třeba jsme zjistili, že je dobrý mít v tom systému rozšiřitelnost. Takže díky tomu, že Office tým řekl, vy neumíte to, co potřebujeme, a Visual Studio tým řekl, no ale my nemáme čas vám to naprogramovat, tak nám udělejte rozšíření. No tak vám uděláme rozšíření. A díky tomu teď kdokoliv může vytvářet vlastní rozšíření do toho stejného systému. Chybí vám podpora Dockeru, můžete si ji doplnit. No a další věc, která tam vznikla, která je docela zajímavá, je, že jsme vytvořili vlastní virtuální file systém postavený nad Gitem, protože se ukázalo, že když chcete migrovat zdrojový kód Windows do Gitu, tak to nefunguje úplně dobře. Protože Windows má desítky gigabajtů, ten zdrojový kód, a nikdo nějak jako nepočítal, když navrhovali Git, že by tam toho bylo tolik. Takže vzniknul Git Virtual File System, který je nativní součástí těch DevOps služeb, ale zároveň je i open source na GitHubu. Takže kdokoliv z komunity ho může použít taky.
Takže to je one engineering system v Microsoftu. Takže něco o tom víme. Guru na DevOps Donovan Brown definoval DevOps Microsoftu tímhle způsobem. Je to spojení lidí, procesů a produktů, nebo nástrojů, tak, abychom kontinuálně dodávali hodnotu koncovým uživatelům. Není to continuous integration. Není to continuous delivery. Je to dodávání hodnoty uživatelům a zákazníkům. To je to důležitý. To, jaký nástroje k tomu pak použijeme a jaký procesy, to je věc druhá. No ale to je hodně abstraktní, takže co to znamená konkrétně? Pokud jde o lidi, tam je potřeba začít. Nevrhnout se rovnou do těch nástrojů, do těch procesů, ale zaměřit se hlavně na lidi. Protože to, jak vyvíjíme software dneska, je trošku jiný, než jak jsme to dělali před 5 lety a jak jsme to dělali před 10 lety. Asi se všichni shodneme, že agile je dobrá cesta. Někdy samozřejmě ten vodopád taky zabere, ale většinou dneska už jsme hodně agilní a sbíráme feedback a tak dál. Ale jak zajistit, že lidi budou spolu spolupracovat? Dneska je mnohem častější, že týmy nejsou kolokované, nesedí společně, ale jsou dislokované, to znamená, že sedí na různých místech na světě. Můj tým je engineering tým, všichni jsme programátoři, ale jsme všude po světě. A musíme nějakým způsobem komunikovat a spolupracovat a ta organizace na to musí být nastavená. Produktové týmy v Redmondu jsou organizované kolem funkcionalit. Takže jeden tým, třeba 10-15 lidí, vlastní tlačítko, vše přečteno v Outlooku, dejme tomu. A pracují na téhle funkcionalitě od A do Z. Ale jiný tým, s kterým spolupracují, může být v jiné místnosti, v jiné budově, úplně někde jinde na světě. A je potřeba s tím počítat a nastavit ty technologie a procesy, aby spolu mohli tihle lidé spolupracovat. Dohromady. No a pak přicházíme k těm procesům. A to už jsou procesy ve smyslu, co když někdo najde chybu v produktu, co se s tím stane? Tak asi zadáme někam bug. Kam ho zadáme? No napíšeme si ho do Excelu. Kdo ho tam uvidí? Kdo zjistí, jak zjistíme, že je to opravený? Kdo na čem pracuje? Nevíme. Takže to nefunguje. Takže proto je dobrý, přestože ze začátku vývojáři to nemají úplně rádi, tak definovat nějaké základní procesy, třeba schvalování změn ve zdrojovém kódu. Když někdo dělá pull request, co se musí stát, kdo všechno to může schválit. My v našem týmu máme třeba pravidlo, že když pracujeme na nějakém projektu, jakýmkoliv, ať už open source nebo closed source, tak nikdy nepušujeme do masteru. Vždycky se musí udělat pull request, a ideálně musí někdo ještě udělat code review, to znamená podívat se na to, co ten kód mění a teprve pak ho schválit. Nevěřili byste, jaká je to otrava při hackathonu třeba, protože prostě to zdržuje. Ale na konci uvidíte tu hodnotu, protože najednou zjistíte, že místo, abyste rozbili build tím, že pošlete úpravu ve zdrojáku, která nefunguje, tak někdo jiný vám řekne, proč to děláš? A proč nepoužiješ tuhle metodu? Aha, o tom jsem nevěděl. A takhle se celý ten tým dokáže velice dobře zlepšovat. Jenom je prostě potřeba si na to zvyknout a přistoupit na tuhle metodu. Celkově cílem těch procesů by mělo být efektivnit práci a snížit technologický dluh. No a na konci jsou teda konečně ty nástroje, ty tooly. To, jak to budeme dělat. Ty Visual Studio, ty IntelliJ, ty Jenkinse a Visual Studio Team Services a další. Ale to už pak záleží zase, co ten tým preferuje a tak dál. Microsoft vyvíjí svoje vlastní nástroje, které celý tenhle cyklus podporují, takže o těch budu mluvit já, protože je znám, ale samozřejmě je na tom týmu, jak se domluví a na co vsadí. V zásadě se mluví o dvou skupinách a věřím, že jste to na začátku slyšeli a že to tak všichni jako tušíte. A to jsou Tomášové vlevo a Honzové vpravo. To znamená vývojáři, ti, kteří píšou ten kód, ti, kteří naplňují hodnotu toho zákazníka, splňují to zadání. A potom ti, kteří to nasazují, kteří to provozují, tu aplikaci, a kteří se starají o to, aby třeba se i správně sbírala telemetrie, aby ty vývojáři věděli, že třeba něco dělají špatně, nebo že to naopak dělají dobře. Prostě musí to někdo provozovat. No a co se často stávalo, že mezi těmito dvěma skupinami byla zeď. Takže Honzové ani Tomášové, nevím, jestli jsou to ty správný jména, si spolu prostě nepovídají
A nebo říkají, kruci, co tam ty vývojáři zase rozbili, dělej to blbě. Zatímco vývojáři říkají, no ty operations to prostě neumí, běží to pomalu. Čekám týden na nový server, to je hrůza. Cílem DevOps, nebo na co bychom se měli zaměřit, když mluvíme o lidech, je tyhle ty zdi dát pryč. Konkrétně zase v Redmondu, v Microsoftu to udělali tak, že místo toho, aby měli standardní týmy jako tým projekťáků, tým vývojářů, tým testerů, tým ops, operations, tak prostě z každého toho týmu vzali lidi a dali dohromady. Takže na té funkcionalitě, na tom tlačítku v Outlooku, pracují všechny tyhle role najednou a můžou spolu komunikovat. Dokonce někdy to je udělané i tak, že se ty role točí. Že prostě všichni jsou vývojáři, všichni jsou testeři, všichni jsou operations. Ale je to prostě pár lidí, kteří spolu komunikují a spolupracují přímo. Důsledkem potom je, že třeba ty lidi i zůstávají v těch týmech. Jednou za rok mají možnost třeba ten tým změnit, můžou si vybrat, že chtějí pracovat na jiné funkcionalitě. A v roce 2017, myslím, byla ta statistika, že 80% lidí zůstane po roce v tom týmu, kde byli, 20% je pro tu změnu. Ale všichni pracují společně v rámci té funkcionality. No a jaké jsou odpovědnosti? Vývojář vyvíjí, ops opsuje. Co to znamená? Vývojář typicky pracuje ve svém IDEčku, na svém prostředí, pak posílá zdroják někam do správy zdrojových kódů a tam ideálně už by plně automaticky mělo proběhnout automatický build, proběhnout testy, proběhnout nějaké nasazení do různých prostředí, a to může být vývojové prostředí, testovací prostředí, produkční prostředí, preprodukční prostředí, postprodukční prostředí asi ne. Ale ideálně by se tohle všechno mělo dít automaticky. A není úplně snadný to správně nastavit. Proto je potřeba ty operations lidi mít, proto je potřeba, aby byli zkušení, aby věděli, co dělají. A hlavně nezapomenou na šestku. Šestka je věc, na kterou se často zapomíná, a to je telemetrie. Naše produktové týmy berou, že mají funkcionalitu hotovou ve chvíli, kdy je v produkci, kdy je používaná a kdy se z ní sbírá telemetrie. Musíme vědět, že to tlačítko v Excelu někdo používá. V Excelu jsou nebo bývaly příkazy, které nikdo nikdy nespustil. Dokonce ani nikdo neví, co dělají, protože prostě mají nějaký kryptický název. Proč tam jsou? To je zase potenciální bug, potenciální dluh. Takže je potřeba sbírat telemetrii a je potřeba vědět, že to, co jsme vyrobili, ta změna, kterou jsme udělali, že dělá to, co má. Když půjdeme trošku do detailu na ty jednotlivé skupinky, tak pojďme nejdřív na vývojáře. Ty teda dělají ten dev. Mluvíme často o takzvaném vnitřním okruhu, takový ten inner loop, takový ten F5 vývoj. Pokud pocházíte z dotnetového světa, nebo z Delphi světa, nebo z jakého jiného kompilovaného světa, tak víte, co to znamená pravděpodobně. Píšu kód, dám F5, spustí se mi to, nefunguje to, opravím chybu, dám F5, pořád to nefunguje. Tak zase píšu, dám F5, furt je to rozbitý, podívám se na internet, najdu tu odpověď, opravím to, už to funguje. Tohle všechno je hrozně rychlý. A scope těch změn je naopak hrozně malý. Prostě pracuji na jedné malé části a okamžitě validuji, že ty změny, které jsem provedl, jsou v pořádku, že jsou funkční. A když nejsou, tak je zase opravím rychle. Cílem je, aby tenhle vnitřní okruh byl co nejrychlejší. V dotnetu jsme u toho blízko, je tam pořád ta F5. Pokud děláte třeba na webových nebo frontendových technologiích, tak určitě víte, že tam ten live reload je opravdu okamžitý. Udělám změnu, uložím ten soubor a hned vidím, co se stalo. To je takový ten svatý grál, to je podle mě ta ideální situace. My se tam blížíme, ale ještě tam nejsme. Takže tady mluvíme o deploy třeba každou minutu nebo každou půl minutu. Co se na to používá? V našem světě je to třeba Visual Studio a co je pro mě třeba úplně zázračný, je Visual Studio Code. Za tu dobu, za těch pár let, co existuje, tak se stalo nejpopulárnějším open source repozitářem na GitHubu a zároveň nejpopulárnějším vývojovým prostředím podle Stack Overflow. Tohle jsou statistiky z letoška, z dotazníku. To znamená lidé, kteří jsou vývojáři a lidé, kteří odpovídají na průzkumy,
řekli, že jejich nejpopulárnější IDEčko je Visual Studio Code, za ním pak Visual Studio, Notepad++, Sublime a tak dále. Co mě zaujalo ale ještě víc, je ta třetí, čtvrtá záložka, a to je sysadmin a DevOps. Tady je na prvním místě Vim, to asi nikoho nepřekvapí, jakmile Vim zapnete, tak není co řešit, pak už ho prostě nevypnete. Ale na druhém místě je zase Visual Studio Code. Já si to vysvětluju tak, že díky tomu, že VS Code je rozšířitelný a máte pluginy v podstatě na všechno, tak je jedno, jestli píšete v PowerShellu nebo v C-Sharpu, nebo v Pythonu, nebo v Node.js, nebo v Bashi, protože prostě máte tam tu podporu, kterou potřebujete. Není to třeba perfektní, ale výrazně se zlepšuje. A kdybych měl jmenovat jednu jedinou funkcionalitu, která pomáhá tomu vnitřnímu okruhu a která není zas až tak rozšířená, na druhou stranu je podle mě velice, velice cool, je to Visual Studio Live Share. To je taková ta varianta, kdy vy se zeptáte kolegy, jestli vám nepomůže s tou chybou, kterou už řešíte 20 hodin a nemůžete na to za Boha přijít. On přijde, podívá se na to, řekne, tady máš chybu. Určitě to znáte, pokud jste vývojáři, tak se vám to muselo stát. Ne vždycky to ale jde, ne vždycky sedíte s tím kolegou vedle sebe. Takže Live Share dělá to, že vám vytvoří sessionu, dá vám odkaz, vy ten odkaz pošlete někomu dalšímu, on na něj klikne, spustí se mu Visual Studio a je úplně jedno, jestli Code nebo Visual Studio 2.17. A připojí se vlastně do vašeho prostředí. Aniž by si musel cokoliv instalovat k sobě, aniž by musel mít SDKčka, aniž by musel mít závislosti, je úplně jedno, jestli má .NET Framework nebo ho nemá. Dokonce může být, vy můžete být na Windows, může být třeba na Macu. Podstatný je, že můžete společně editovat zdroják a můžete třeba ho i společně ladit. Takže tam dáte breakpoint do kódu, objeví se vám oběma, zastaví se tam ten průběh a když si třeba zobrazíte obsah proměnné, tak ho můžete vidět vy, aniž by to běželo na vašem počítači. Magie. Nechápu, jak to funguje. No a kdybychom trošku jenom rozšířili ten vnitřní okruh o takové, tohle už je hodně v úvozovkách, F5 ladění do cloudu, což v podstatě znamená, že jednou za čas, už to není každou minutu, ale třeba jednou za hodinu, nasadím tu aplikaci někam do cloudu, protože už tam mám vytvořený testovací prostředí a potřebuju vyzkoušet, jestli ty změny, které dělám, jestli opravdu jsou validní i tam, kde pak třeba poběží produkce. Výhoda těch cloudových prostředí je v tom, že se strašně rychle vytváří a že jsou opravdu stejná jako ta cílová prostředí většinou. Takže když vyvíjím web, tak si tam prostě vyzkouším někde v testu, jak se chová, a pak to jenom překlopím do produkce a vím, že ta konfigurace bude víceméně stejná. Takže tady je to hodně podobné, jenom prostě k tomu přidáváme ten cloud. Takhle může vypadat jedna varianta toho rozšířeného vnitřního okruhu, kdy já jako vývojář tady dole, řekněme Tonda, programuju, beru si úkoly z nějakého úkolovníku, používám třeba Visual Studio nebo cokoliv jiného a nasazuji rovnou do vývojového prostředí, které je v cloudu. Kdybych chtěl udělat to, co taky říká Donovan Brown, a namazat na to trošku DevOps, tak můžu nejdřív poslat ten kód do Gitu, tam ho nechat automaticky zvalidovat, to znamená zbuildovat, projet testy a pak teprve nasadit do cloudu. Tohle chvilku trvá, to je třeba pár minut, takže to není takový ten rychlá validace. Na druhou stranu je možné to nastavit tak, že mi to třeba to vývojové prostředí i vytvoří a pak ho zase zruší, jakmile ty testy proběhnou, pokud to máme všechno správně automatizované. No a tam pak přichází síla právě operations. To už je ten vnější okruh. To, aby to všechno vznikalo automaticky, aby se to samo automaticky zanikalo. Takže ti se pak starají hlavně o kontinuální integraci, o deployment, o provoz v různých prostředích a pak třeba i o ten monitoring. Takhle to vypadá, když jsme před 5 lety diskutovali, jak budeme nasazovat. Tohle je samozřejmě autentická fotografie, to jste poznali. Určitě to znáte, nebo pokud už jako děláte software nějakou dobu, tak takový ten baťák na ploše, který když spustíte, tak se vám otevře 10 konzolových oken, proběhnou tam ty buildy a pak se to FTPkem nahraje někam na produkci třeba.
Pamatuju si, že před 5 lety, nebo před 6 lety, jsme měli wordovský dokument, který měl třeba 6 stránek, a tam bylo: při nasazení nové verze do testu napište e-mail, že nasazujete novou verzi. Počkejte 30 minut, jestli se někdo neozve. Pokud se nikdo neozve, zbuildujte pomocí tohoto příkazu aplikaci. Smažte na cílovém serveru tohle DLL-ko. Vypněte IIS-ko. Skopírujte soubory na tenhle fileshare. To je výborně to škáluje. Je to krásně pohodlný, protože se fakt jenom podíváte na ty kroky. Co když některý z těch kroků vynecháte? Co když tamto DLL-ko třeba nesmažete? Bude to fungovat? Nebude to fungovat? Co když to funguje? Funguje to správně? Používá to nový DLL-ko, nebo to používá pořád to starý? V tomhle přístupu je hodně velký prostor pro lidskou chybu a v rámci DevOps se snažíme ho eliminovat. Takže už prostě ty wordy tam nemít. Nehledě na to, že když třeba máte ve Wordu PowerShellové příkazy a máte tam úvozovky, tak on má takovou skvělou vlastnost, že je občas mění na české úvozovky. A pak ten 100řádkový skript nefunguje, protože prostě tam jsou špatně úvozovky. Takže pryč s tím, to je tradiční přístup. A když říkáme tradiční a když říkáme moderní, tak pro nás to teď už často znamená on-premises a cloud. A chtěl bych se zaměřit samozřejmě na cloud, protože pro nás je teď cloud ta budoucnost. To je to, kam směřujeme a kdy vidíme hlavní potenciál a vidíme, že naši partneři a zákazníci to samozřejmě vnímají taky. No a co by to bylo za prezentaci o cloudu, kdyby tam nebyla definice? Takže tohle je definice cloudu, cloud computingu. Určitě jste ji viděli. Co je podstatné, když děláte DevOps s cloudem, tak je to, abyste opravdu využívali cloud jako cloud. Nemá smysl používat cloud na to, že tam rozjedete 10 virtuálních mašin a pak je prostě budete používat, když zrovna bude potřeba. To nedává smysl, na to nepotřebujete cloud. Takže podstatné je, že to je on demand na vyžádání a podstatné je, že se dá kdykoliv vytvořit ten výpočetní prostředek a že se dá kdykoliv zrušit. Takže když potřebuju nasadit testovací verzi aplikace, nemám nic, projede DevOps, mám najednou připravené celé prostředí a aplikace běží, skončím s testy, prostředí přestává existovat. Hotovo. Zajímavá věc, kterou pozorujeme, je to, co dřív bývalo celkem složitý, tak dneska už je v podstatě checkbox. Takový to, no tak potřebujeme ten webserver a ideálně by měl aspoň 2 procesory a nějakou ramku, nějaký 16 giga třeba a tak dál. Fajn, za 30 minut, no potřebujeme to víc procesorů, tak jo, objednáme to. Takže potřebujeme objednávku, potřebujeme, aby nám to schválili finance, budeme čekat týden, možná 14 dní, než to vůbec přijde, pak to budeme týden nastavovat. To je pohádka pro lidi, co milují nastavování třeba Windows serveru nebo Linuxových serverů, že jo? To je paráda. Ale když jste vývojář, který na to prostředí čeká, tak tohle prostě nechcete. Takže dneska už třeba pro mě je úplně samozřejmé, že jako změnit počet procesorových jader je opravdu jenom táhlo, který se potahuje doprava, případně doleva, když už pak mi nadávají, že to je moc drahý. Takže například nasazování webové aplikace do cloudu nebo třeba infrastruktura jako kód, o tom chci ještě mluvit. No a s tím se pojí ta část nástrojů a to je to, co vlastně my produkujeme a zároveň sami používáme. Bohužel tady u tohohle obrázku jsem nebyl schopný vymyslet žádný titulek, protože jsem nechtěl tu paní urazit, ale kdyby vás něco napadlo, určitě si rád poslechnu. Tak co potřebujete? A tady už se dostáváme do té kategorie continuous integration, to znamená kontinuální integrace, kontinuální nasazení, delivery, deployment a potom samozřejmě ten monitoring a testování. V řeči produktů to může být třeba Azure DevOps a GitHub, nebo Azure Resource Manager, nebo Application Insights. To úplně není teď podstatné. Zajímavé je, že tam je jeden společný prvek, a to je právě Azure DevOps. Protože jsme si řekli, že když už teda děláme DevOps, tak bychom mohli mít i produkt, který se jmenuje DevOps. To teda není pravda, protože je to spíš evoluce a přejmenování, protože Visual Studio Team Services bylo moc matoucí. Takže Azure DevOps v sobě kloubí ty nástroje, které pomůžou orchestrovat tým, to znamená lidi, orchestrovat procesy a pak třeba i automatizovat spoustu věcí. Takže Azure Boards
Znamená, že můžete řídit úkoly, můžete přiřazovat úkoly konkrétním vývojářům. Víte, na čem vývojáři pracují, můžete prioritizovat. Můžete v podstatě sestavovat ty agilní kanban boardy a podobné věci. Azure Pipelines slouží na automatizované buildy. To znamená, že sestavování aplikace, to je ta continuous integration, spouštění testů, další věci. Azure Repos, repozitáře, Git nebo TFSko, máte tam zdrojový kód. Test plans pro správu testů a artifacts pro publikování třeba NuGet balíčků nebo NPM balíčků, které používáte interně ve své organizaci. Co je hodně příjemné, je, že vy můžete tyhle ty jednotlivé součásti používat zvlášť. Že to neznamená, jako že teď teda všichni jdeme do Azure DevOps, tak musíme používat všechno. Pokud chcete mít zdroje na GitHubu, můžete ho mít klidně na GitHubu. Tím, že GitHub nemá v sobě buildy, tak můžete pro build použít Azure Pipelines a pak výsledek zase vyplivnout do GitHubu. A je to v pořádku, bude to fungovat, já to třeba dělám. Pokud ale některé ty služby zkombinujete, tak získáváte zase funkcionalitu navíc, protože třeba když vývojář dělá pull request do repozitáře, tak může říct, že ten pull request se týká tohohle úkolu v Azure Boards, na kterém zrovna pracuje, který má přiřazený. A jakmile někdo ten pull request schválí, tak i ten úkol se označí jako, že je splněný. Zase chvíli trvá si na to zvyknout. Vím, že už jsme na to taky naráželi, hlavně v rámci hackathonu, že prostě lidi neoznačují ty pull requesty, k čemu patří, ale jakmile to začnete dělat, tak najednou máte krásný přehled o tom, jak ta práce pokračuje, kolik toho chybí, jaké jsou priority a tak dál. Takže můžete zvlášť, můžete dohromady, je to na vás. My hodně často říkáme, že podporujeme jakýkoliv jazyk, jakoukoliv platformu a jakýkoliv cloud. To, že se něco jmenuje Azure DevOps, tak to neznamená, že se to používá jenom pro nasazování do Azure. To, že je to od Microsoftu, už dávno neznamená, že to jsou jenom Windows. V rámci těch pipelines třeba máte build mašiny, které běží na Windowsech, běží na Linuxu a běží na Macu. Mimo jiné to znamená, že můžete třeba buildovat iOS aplikace. Nebo Androidí aplikace. Nebo .NET Core aplikace na Linuxu, pokud si věříte. Bude to fungovat, protože prostě tam ty mašiny jsou. Pokud najdete mašinu, která tam není, tak si můžete vytvořit vlastní. Pokud chcete publikovat do pomocí nějakého jiného nástroje, nebo třeba pokud chcete publikovat do NPMka, můžete. Pokud na náš NuGet, taky to bude fungovat. No a pokud tam něco není, tak je to rozšiřitelné. Krásná integrace právě s GitHubem, který jsme si teda mimochodem nedávno koupili, ale on pořád funguje nezávisle. Já třeba osobně jsem zvolil pro svůj open source projekt tohle konzolová aplikace, napsaná v .NET Core, multiplatformní, a zvolil jsem si GitHub jako úložiště pro zdrojové kódy, prostě proto, že GitHub je sociální síť pro programátory. Dneska, když hledáte práci jako vývojář, tak nejlepší je mít prostě krásný GitHub účet, mít tam nějaký dobrý repa, případně dělat pull requesty té firmě, kam chcete jít pracovat, protože to je lepší než CVčko. Nehledě na to, že prostě komunita tam žije a funguje to pěkně. Takže já mám zdroják na GitHubu, ale potom dělám automatické buildy, když se objeví nový kód v té hlavní větvi, tak se provede automatické sestavení, automatický build. Tady je vidět definice, jmenuje se to Azure Pipelines, to znamená, že tam jsou pipeliny, sled kroků, kdy první krok je vygenerujeme verzi, nebo nejdřív si stáhneme zdrojáky, pak vygenerujeme verzi, potom spustíme PowerShellový skript, který tu verzi doplní přímo i do projektu, aby i ten exáč byl správně verzovaný. Potom děláme .NET Publish, který udělá build, vygeneruje všechno, co je potřeba k běhu té aplikace, aby nebylo potřeba instalovat žádné frameworky. Potom to ještě přejmenuje ten hlavní exáč z Azure Speech Cli na Speech, aby se to prostě snadněji používalo. Na konci to celé zazipuje a pak to vypublikuje do nějakého úložiště artefaktů a tam končí. Co je na tomhle hezký, je, že se to děje dvakrát paralelně při každém buildu. Jednou pro Windows a jednou pro Mac. A je to jenom otázka nastavení dvou proměnných a ten build pak projede paralelně a je to rychlejší.
No a ve výsledku, když ten build skončí, tak má třeba takovouhle verzi. To je semantická verze, není to ideální, ještě to trošku ladím, ale tohle uvidíte na konci. Co se tam dá ještě nastavit a co taky používám, když někdo udělá pull request do toho GitHub repozitáře, tak to automaticky zvaliduje i ten pull request. Takže proběhne vlastně build na tom pull requestu. Kdybych tam měl testy, tak se provedou i testy. A vidím, nebo i ten člověk hned vidí, jestli to je v pořádku nebo ne. Nejhorší pull request je takový, který vám rozbije build. To prostě nechcete. Ty pipeliny mám dvě. Jedna je pre-release a druhá je release. Takže menší verze, to dělám pravidelně, prostě pre-release jde rovnou na GitHub, ale ve chvíli, kdy chci třeba zvednout číslo verze, nebo tam jsou nějaké větší změny, tak chci ručně ovládat, co se s tím stane. Chci ručně napsat tu verzi a k tomu používám release pipeline, která je hodně podobná. No a úplně na konci, to skončí jako release, v sekci releases na GitHubu. Tady je vidět to číslo verze, tady je vidět ta commit message, která byla i v tom buildu. No a pokud máte rádi takové ty status ikonky na GitHubu, tak vám to tam dá taky, že build succeeded, nebo failed. Takhle to třeba dělají v týmu Azure DevOps. Tohle je screenshot z jejich build pipeline, kdy oni nasazují postupně do ringů. To znamená ring 0, to je interní, to používají jenom lidi v Microsoftu. Ring 1 je nejmenší datacentrum, ring 2 je největší datacentrum a tak dál. Většinou tohle musí vždycky někdo schválit, je tam několik lidí, kteří jsou oprávnění ty buildy schvalovat. A když opravdu všechno se otestuje a proběhne to, tak na konci se udělá finální release na všechny zákazníky. Zase hrozně důležitý je, že tohle se děje automaticky. Ty vývojové týmy mají 3-týdenní sprinty, kdy ale 4. týden je nasazení a testování, ale ten už jede paralelně za tím, co běží další vývojový sprint. Protože prostě tam nemusí nikdo sedět a hlídat, co se s tím děje. Protože tohle jde automaticky, jenom to prostě někdo schvaluje. Když budeme pokračovat, řízení práce, boards, je to Scrum, jsou tam barvy, je to hezký. Nemusíte používat, můžete, totéž Azure Repos, pokud vám nevyhovuje GitHub. Já třeba to dělám tak, že pro soukromé projekty, pro ty, kteří nechci, aby byly open source, tak používám právě repos tady v Azure DevOps. Pro cokoliv, co mi nevadí, že bude open source a chci to zveřejnit, tak to prostě publikuji na GitHub. Dá se to všechno kombinovat. Takže když říkáme jakýkoliv, jakoukoliv platformu, jakýkoliv systém, jakýkoliv jazyk a tak dál, tak tady je taková ukázka, co tím vlastně myslíme. Ať už plánujete, nebo vyvíjíte, nebo vydáváte, děláte release, nebo monitorujete, tak v podstatě tam můžete napojit víceméně cokoliv, na co si vzpomenete. Pokud to nepodporujeme přímo my, udělejte si na to rozšíření. Takže úplně pro ilustraci jeden příklad, jak může třeba vypadat DevOps pipeline, nebo průběh pro kontejnery do Kubernetes. Takže vývojář pracuje zase na nějakých úkolech, které dostává ze svého úkolovníku. Může pracovat v Visual Studio, ale ve chvíli, kdy pošle změny do repozitáře, tak se spustí build toho kontejneru. Takže teď už mluvíme o Dockeru. Jakmile je hotový kontejner, může se vypublikovat do soukromého repozitáře kontejneru anebo do veřejného, do Docker Hubu. To už pak záleží, ale řekněme, že to bude do soukromého repozitáře. No a potom, když doběhnou třeba testy a řekneme, že OK, tohle chceme nasadit, tohle je ta správná verze, tak se to z toho repozitáře vytáhne a nasadí se to do Kubernetes klastru. A tam už projede nějaký automatický rollout toho updateu třeba mezi jednotlivými pody, to pak záleží, jak je to nastavené. Ale zase, od chvíle, kdy z Visual Studia se to dostane do Gitu, už to jede automaticky. Není tam žádný wordovský dokument, který by musel někdo projít. No a co je podstatné, na konci, mezi bodem 8 a 9, je zase ten monitoring a telemetrie. Musíme vědět, co se s tím systémem děje, když nasadíme novou verzi. No a tím se dostáváme k nasazování věci, která se jmenuje Infrastructure as Code. Osvědčuje se nám chovat se k infrastruktuře taky jako ke kódu. Je to taková ta situace, kdy vyvíjíte ten systém u sebe, je to sice pro zákazníka, ale nejdřív prostě máte svoje prostředí, kde na tom pracujete.
A pak nastane ta situace, kdy je teda čas to převést k zákazníkovi. A teď jak to uděláte? Můžete mít někoho, kdo se nabídne, že dobrovolně teda to tam nakliká a stráví prostě pár hodin tím, že bude tu vaši infrastrukturu převádět k zákazníkovi. Už vůbec nemyslím na to, že by kupoval a objednával servery. To jako, to už, teď už mluvíme o cloudu. Ale i tak, je tam zase spousta prostoru pro chybu. Tisíckrát se mi stalo, že jsem to nasadil, překopíroval, všechno jsem vytvořil a pak jsem zjistil, že jsem zapomněl na jednu proměnou. Nastavit jedno nastavení. Nic nefungovalo, dva dny v háji. Prostě jsme to hledali, nevěděli jsme, co s tím je. Proto se osvědčuje hned na začátku vývoje už si definovat infrastrukturu jako kód. Zase je úplně jedno, jaký na to použijete systém. U nás se to jmenuje Resource Manager, ale když použijete něco jiného, je to v podstatě jedno. A to znamená, že máte deklarativní šablonu, kde opravdu říkáte jako JSON dokument, nejdřív se nasadí storage, pak se nasadí databáze a teprve až když je nasazená databáze, tak se nasadí ta webová aplikace, ty konfigurační údaje se automaticky doplní z té databáze do té webové aplikace a tedy a tedy a tedy. Ta šablona už je tak chytrá, že si dokáže pohlídat závislosti, takže ty věci na sebe čekají a zároveň umí být i diferenční. To znamená, že když změníte jenom jednu věc, která nezávisí na ničem jiném, tak se nasadí jenom ta jedna věc. Upřímně říkám, že to není pohodlný. Tohle správně nastavit zabere taky čas. Ale jakmile se vám to podaří, jakmile opravdu vyladíte si tu šablonu a vyladíte si ten proces, tak se vám to vrátí úplně neskutečně. Zrovna jsme to řešili asi před 14 dny, kdy jsme potřebovali převést infrastrukturu zákazníkovi do jeho subskripce, v podstatě všechno, co jsme tam měli, asi 20 různých resursů. A díky tomu, že jsme měli tu šablonu, tak jsme v podstatě jenom změnili parametry deploy infrastruktury, hned následoval deploy kódu. Přiznávám bez mučení, že jsme na to měli PowerShell script, teda. Nebyl to Word dokument, byl to script, ale během několika, asi za půl hodiny jsme měli připravenou tu druhou infrastrukturu. Takže vyplatí se to. Používáte-li něco jiného, Ansible, Chef, Puppet, Azure ho podporuje, když to spojíte s Resource Managerem, asi to bude ještě lepší. No a na závěr taková libůstka pro administrátoři. Já jsem administrátory, kteří rádi hlídají, na čem, co si vývojáři vytváří a mají rádi tu kontrolu. Protože vy můžete, pokud využijete třeba DevTest prostředí v Azure, tak můžete říct, že vývojáři si smí vytvořit virtuální mašiny jenom do určitého počtu procesorových jader. A třeba jenom určitý počet. A nebo jenom webové aplikace a nic jiného. A naopak třeba vědci, lidi, kteří dělají machine learningové modely, tak ti si smí vytvořit virtuální mašiny s GPUčkama. Ale vývojáři ne. A ještě jim můžete nastavit, že třeba automaticky každý den v 10 hodin večer se jim ty stroje vypnou, abyste šetřili. A oni, když si to nepohlídají, tak pak se diví, protože všichni rádi pracujeme dlouho do noci, že jo. Ale je to prostě pohodlný způsob, jak dát k dispozici nějaké prostředí, aniž by vás to pak stálo příliš peněz. Na závěr, jak se dívat na to, co se vlastně s tím prostředím děje. Zase jsou nástroje, které to řeší. Jedním z nich je třeba Application Insights, další je třeba Log Analytics. To už pak záleží, co si zvolíte. Takže to bylo jako všechno hezký. Vy jste strašně zkušený, děláte to nejlíp na světě v tom Microsoftu, blá, blá, blá. Jak to teda děláte? Jak to teda vypadá doopravdy? Kdyby vás to zajímalo víc dopodrobna, jak fungují ty vývojové týmy v Redmondu, ty produktové týmy, jaké procesy mají nastavené, jaká byla vlastně ta cesta 2010 až 2018 do DevOpsu, tak se podívejte tady na tu stránku. Je to série článků a jsou tam, myslím, i nějaká videa a rozhovory, kde se to rozebírá do velice zajímavého, podrobného a technického detailu. A nebo se podívejte na tohle video, to je z konference Ignite. Tam se mluví o tom, jak jsme převáděli 65 tisíc inženýrů. A hned na začátku je tam vysvětleno, že to není pravda, protože těch inženýrů je asi 75 tisíc nebo 80 do právě Azure DevOps nebo Visual Studio Team Services, jak se to tenkrát ještě jmenovalo. Není tady odkaz, ale ten
To video je klikací, takže když dostanete prezentaci, tak to uvidíte. Doufám, že jsem vás nevyčerpal příliš, ale to byl pohled Microsoftu na DevOps. Takhle to děláme my. Kdyby vás zajímalo, jak to dělám konkrétně já, tak ještě vydržte do druhé přednášky, která bude velice konkrétně, velice technická. Ale zatím vám děkuji za pozornost.